Skupina ostrovů nedaleko Francie. I názvy ulic a místní francouzské terasy, to všechno vypadá jako z jiné země. Byla jediným britským územím. No, hrůza a nejistota byla všude. Které za války okupovalo nacistické Německo. Německá letadla schazovala letáky, ve kterých volala po kapitulaci ostrova. Nacistické složky vypadaly neporazitelně. Normandské ostrovy ve válce. Ve středu ve 20 hodin na CS History.